Já se jmenuji Vojta Šuber a pracuji u Bohemia Interactive. Zároveň můj táta, vlastně Miroslav Šuber, provozuje galerii Cezar v Olomouci. Mám pocit, že vlastně tato výstava má začátky ještě někdy před 10-12 lety, kdy jsem tady dělal výstavu americké kultovní kapely The Residents a v další galerii jsem dělal výstavu Lee Barbier, která dělá už 30 let u George Lucase. A dělala vlastně třeba na Pirátech z Karibiku, dělala na Avataru a vlastně na všem, co Lucas vytvořil. A my jsme vlastně v rámci té její výstavy udělali přednášku, kde na Pirátech z Karibiku na své figuře ukazovala, jakým způsobem vlastně ta figura vzniká. Od kresby přes natáčení a tak dále. A vlastně pak se nějak ta myšlenka trošičku ztratila, ale pak jsem začal uvažovat o takovéhle výstavě, kdybych rád ukázal právě svět počítačových her, ale důležité pro mě bylo to, abych tady divákům ukázal vlastně, jak ta hra vzniká. Slovo dalo slovo a obepsali jsme firmy, prakticky všechny okamžitě nadšeně souhlasili, takže se to v průběhu roku a půl dávalo dohromady, včetně veškeré organizace, nápadů, které firmy. A vybrali jsme průřez vlastně českou videoherní scénou, tři nejvýznačnější a nejvýraznější české herní firmy. Takže teď tady máme vlastně takový jakoby tři ukázky. Jo? Ta rytířská hra, něco v počítači, něco s fotografií, spousta věcí se v počítači dodělává. Amanita, tam je to vyloženě kreslený ručně. A Bohemia Interactive vlastně používá jak videa, tak samozřejmě práci v počítači. Tak si myslím, že by ta výstava mohla trošičku lidem naznačit, jak takové hry vznikají, protože řada lidí to hraje a vlastně vůbec neví, jak ta hra vlastně se, z čeho se skládá a co se používá k tomu, aby vznikl pak ten výsledný obraz. Chceme trošku přiblížit, jakým způsobem vzniká a jakýma procesama a možná i myšlenkovýma pochodama prochází vývoj hry po vizuální stránce. Třeba tady na těch pár malinkých obrázcích, které tu ve skutečnosti mají mnohem menší prostor, než by zasloužili. Protože opravdu tohle, tady na té úrovni vzniká hra jako taková. Je to vlastně nějaká rozvaha, skicování, vytváření prostoru, vytváření hmot v prostoru a vůbec nějaký způsob, jak ta hra pak bude vypadat, vznikne už na takovýchhlech kresbách. Pak se vlastně přesuneme dál. Ten další krok jsou tady moody, které jsou strašně důležitý vlastně pro 3D grafiky, kde vlastně v rámci jednoho obrázku dokážeme ukázat hrozně moc informací. Ukážeme architekturu, ukážeme zase znovu prostor, tady v tom případě nějakých vesnic, ale zároveň jsme schopni na něm 3D grafikům ukázat, jaká vegetace na místě roste, proč tam roste, jakým způsobem je členěná i atmosféru, mraky, počasí, typický zase pro místo, pro denní dobu a tak. Takže to jsou takový to jádro toho, jak vzniká hra. Po té vizuální stránce a pak teda se dostaneš k tomu, že tady vidíš screenshoty ze hry, kde vlastně vidět, jak se to podařilo transformovat ty původní ideje. Tamhle úplně vlevo jsme začali skicou Sadovského kláštera, které vidět tamhle už vlastně na screenshotu ze hry otexturovaný, obarvený, ten prošel celou tou škálou, takže nám to vlastně i tady se hezky uzavírá. No a pak tady tomu teda dominuje nějaký marketingový obrázek. Podle něj už do hry nic nevzniká, ten čistě slouží k tomu nějakým způsobem hru prodat, ukázat, o čem je. Člověk měl chytit tu atmosféru, pochopit, o čem hra bude, co se v ní bude dít, za jakou postavu asi tak bude hrát a co očekávat. Tamhle potom v koutě úplně tak jako zastrčený jsou neméně důležitý než to enviro postavy, ale to je teda opravdu malý výsek. Zase je tam vidět od spoda, jak to vzniká nějakým lineartem, úvodní skicou, researchem, nějakým tvaroslovím, i možná v nějakém případě jako estetickou stylizací, která vychází z dobové estetiky. A pak je to teda nějakým způsobem zase dopracovaný do detailů, tak aby z toho 3D grafik byl schopný udělat model, který se dá do hry. Za Bohemku vlastně prezentujeme naši nejnovější hru, což je Arma Reforger. A máme tu screenshoty přímo ze hry, rendery, pak tu máme mapu Everonu, včetně nějakých concept artů. A potom máme sérii fotografií,
které vznikly při natáčení traileru a marketingových reklamních materiálů. Ty fotografické artworky, které jsou zavěšené za mnou spolu s nějakými scénkami z natáčení, jsou výsledkem naší spolupráce se špičkovým fotografem Stanislavem Peterou, který se velmi dlouhou dobu pohyboval ve světě módní fotografie, než začal fotit vojáky, policisty, letadla, obrněné transportéry a podobně. A takovým tím duchovním otcem těch artworků na naší straně je náš brand manažer Jirka Sajner, který jednou přišel s tím, vždycky jsem chtěl fotit se Standou Peterou, vždycky jsem s ním chtěl dělat. Nakonec jsme se dohodli a během dvou dnů intenzivního focení a natáčení vznikly ty fotoartworky, které vidíme za mnou. Snažili jsme se je zaměřit na to, aby reprezentovaly obě ty strany konfliktu, které se v Reforgeru objevují, takže sovětskou armádu a US Army. My překvapivě také hledáme jako součást toho vývoje tu správnou výtvarnou polohu, takže i tady vidíme vedle těch herních věcí, vedle těch často dost stylizovaných screenshotů, které ukazují tu herní grafiku, také artworky Josefa Surého, který s námi spolupracoval na Army Reforge jako konceptář. A jsem velice rád, že jsme tady v téhle dobré společnosti a že jsme v této dobré společnosti celkem obstáli a že rozhodně máme co ukázat. Ta naše hra, ty Krixy, my v té hře, že jo, vycházíme, neopracujeme s klasickýma výtvarnýma prostředkama, protože máme rádi a ta hra je kreslená, malovaná. A vlastně tady má člověk skvělou příležitost se na ty věci podívat ve stavu, jak vypadají, než se třeba dají do počítače, než se postprodukují a než se vlastně připraví pro to, aby na tom displeji vypadali dobře. Prostě je tady ten surovej produkt, který potom přefocujeme a hrajeme se s ním dál. Jelikož se vlastně hodně věnujeme těm výtvarným, klasickým výtvarným technikám, tak vlastně těch materiálů u té hry vzniká opravdu velké množství a různě to máme prostě poskovávané v šuplících a na půdách a v různých pořadačích a tak dál. Takže tohle je taková jakoby prýma příležitost ukázat to i třeba nějakým lidem, kdo se tady přijdou podívat na to. To jsou podle mě docela hezké věci některé. Konkrétně tady k vidění jsou úplně rané návrhy, které vznikaly úplně na začátku vývoje té hry. Takový volný kresby, kde jsem hledal ten koncept. Pak tady jsou vlastně originály maleb, které v té hře můžete pozbírat, hledat. Je tady několik obrázků jakoby finální podoby té hry. A pak tady vidíme rozpracovaná pozadí, jako originály kresby, které se tam skenovaly a dál se zpracovaly počítači. A tady za náma je vlastně mapa, která vznikla až po vydání. A je to jakoby pro kolektor edici vznikla, pro takový velký plagát. A takže tady třeba hlavně ti, co si hru už zahráli, tak můžou opravdu ocenit, co tam všecko je a tak si to jakoby číst očima tady v tomhle obrázku. Je tam i artbook v té kolektorce, což je pěkná knížka, kde jsou ty materiály, vlastně, které můžete vidět tady pěkně připocený a jo, určitě doporučuju. Tak jo, tak přijďte. Jo, přijďte.